Vítám vás u pátého dílu RCTV. V dnešním díle jsme se pro vás připravili speciální hosty. Jeden z nich je třeba Míša Homa. Ahoj, tak já si to vezmu rovnou, díky. Nedo, ty zase vem tohle, protože ty máš radši tohle a já mám radši tohle. Tak jsme tady spolu. A je tady s náma Fuji, tanečník té nejvyšší kvality v České republice. Ahoj Fuji. Ahoj. Ahoj Zdendo. Ahoj. Jseš takovej dnešní model RCTV. Jdeš do toho? Moši, ano. Studoval jsem 10 let, hadí styl, 3 roky, sloní styl. Můžeš nám ukázat ten sloní styl? Byl by lepší, hadí. Fuji nám dneska ukáže, jak udělá na jednom místě salto. Kámo, luxus! Děkujem. Ahoj, jsme tady na party, na after party Miss Junior České republiky 2011, RCTV.cz. Můžete na mě vidět, že jsem značně ovíněn, protože je asi 1 hodina ráno a after party už se uchýlila ke konci. A my tady máme vítězku dnešního dne, tu nejlepší z nejlepších, nádhernou Natálku, Miss Junior 2011 Česká republika. Ahoj Natálko. Ahoj, ahoj, všechny zdravím. Moc ti gratulujeme, přáli jsme ti to, jsi nádherná, je to úžasný. Děkuju moc, fakt tohle se nezasloužím, tohle všechno jako. A navíc skromná, to je prostě úžasný. Já taky. Jak se cítíš, jaký to je pocit být takhle nahoře a vyhrát tu hlavní cenu? Tak já si myslím, že tohle je ten hlavní start úplně všeho. A ještě jsme si toho moc neužili, teď jsme dole dojídali krabici s kuřetem, úplně se vším, že jsme byli ještě fotit, takže teď teprve nám to začíná v tu jednu ráno, nebo kolik si říkal, že je. Takže se ještě užijem, no. Sorry, ale tohle musí být Miss České republiky za ty dospělácký ženský. Jo, jste pro? Hlasujte na RCTV.cz, kdo je pro, tak napište, díky. A tady ti předávám certifikát. Je to schválně takhle na papíře, aby to bylo skromný, jako je Natálka sama. Je to opravdu certifikát jenom naší televize pro krásnou Natálku Kotkovou. A Natálko, tady ti ho předáváme. Natálko, bylo to náročný ta příprava na vůbec tohle ten celý akt, který se tady dnes večer odehrál? Takže nebyla to úplně procházka růžovou zahradou, ale myslím, že jsme byli všechny holky úplně tvrdý a zvládli jsme to a úplně myslím, že nám to dalo strašně moc zážitku do života a super to bylo vlastně všechno. Krásný, nádherný. Dostal jsem informaci od vedení RCTV, že to, co bude následovat tam v té televizi, bude prej ještě mnohem drsnější. Co na to říkáš? Tak to se těším. Jo! A proto to je prostě ta pravá osoba. Mua. Měj se krásně a RCTV se na tebe moc těší a všichni diváci se na tebe těší. Jo! Tak to byl náš krátký vstup z Miss Junior 2011 a my moc krát děkujeme, že jste se dívali a věřím, že se budete dívat i dál.